všechny mý fanoušky, teda žádný nemám, ale samozřejmě vás tu všechny vítám u mýho prvního let's playe ze hry Gyrosphere. Je to úplně mý první video, tak doufám, že si ho budete vážit a nebudete mě hejtit, protože jak to říct, jsem láma! OK, tohle je strašně o rage a já jsem strašně rageový člověk, takže uvidíme. Uj. To je to nejtěžší kolo, co jsem kdy hrál normálně. We did it, guys, dali jsme to. To mě nezajímá. Dvojka. Tak pojď. Jo, na téhle mapě, já jsem viděl strašný skill. Takhle skočíte. Ne. Takhle skočíte. Je to bylo. Tak to, no, viděli jste to? Tak, ne, ne, what? Tam je taký. Uj. Já mám to rád. Zatoč. Zatoč, zatoč. Jsme tam. Jo. Jsme tam. Co to pípá. Nesnažím to. Takže ještě dáme asi tak, nevím, pár levelů a asi bychom to pak ukončili. Ne, pomalinku, hezky, pomaloučku, hezky, slušně, pomaloučku a... NE! On je kluk. Tak uděláme poslední kolo a pak to vypnu. Protože... Motorka. Hele, mě se napadlo. Je, to dopadne. Jedi, jedi, opatrně, opatrně. Yes! Hui! Jo? Jo, máme to. Takže já vím, je to strašně krátký, je to strašně nudný, ale pokud se ti video líbilo, dej like, odběr a hlavně mě nehejt.